Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa a dneska jsme zpátky u Minecraft Legends a dneska se podíváme na hordy, takže jo a já jsem se rozhodl, že první půjdu na hordu do spor, což jsou ty zeleno-modrý, spíš modrý na té mapě. Ty jsou podle mého na začátku úplně nejlehčí, ale pozdější základny jsou mnohem těžší. Pak máme tu červenou hordu, Horde of the Hunt. Ta je taková, jako na začátku, když ještě nemáte jako koslivce a tak, tak je mnohem těžší. Ale jakmile získáte koslivce, tak je dost jednoduchá. Její hlavní, pokud máte teda správnou strategii, její hlavní strategie je vás prostě zavalit hordama prasat. A pak je ta zlatá, která je úplně dole a to, no, ty staví pevnosti, takže ty budou až poslední, protože se jich vážně bojím a na začátku nejsou vůbec žádná sranda, já si pak později zkusím je si dát rovnou na začátku, ale věřím, že to dopadne velmi špatně. Taky, pokud se vám video zalíbí, byl bych rád, kdybyste dali odběr a zvoneček, jelikož se snažím dosáhnout 400 odběrů do konce tohoto roku. A jo, taky jsem rád, že jste se jenom podívali na tohle video a doufám, že se ho užijete. A pokud jo, tak bych ocenil like, protože pokud dosáhneme 2 lajky, tak já udělám další video, takže jo. A jo, doufám, že si to užijete. A každopádně, v tomhle videu se podíváme na naši první základnu, podíváme se na Horde of the Spore, což bude asi první horda, kterou v tomhle kampani se pokusím sejmout. Omlouvám se. Protože si nemůžem odemknout koslivce a tak, dokud nezničíme první portál. Já jsem si od toho reálu pak dal trochu odpočinek, takže tohle točím později než první dva díly, který už můžete vidět na mém kanále, pokud jste neviděli, rozhodně doporučuji, speciálně ten druhý. To nevidělo tak moc lidí, ale je mnohem více akční, takže ale no, yes, tady máme Horde of the Spore, level 1 základna. OK, máme pouze kameny a moss golems, nemáme, máme jako plain golems, ty umí střílet, ale neumí střílet jako z luku a dost vysoko, ty umí střílet jako, je to jako puška, prostě rovnou rovně, ale to úplně, oh come on, zrovna dám ten spamnera, ten dražší hned odpálí se svým Alaha Kašpar prasetem, no, tak to je nádherný, no, tady je takovej Alaha Kašpar prase a hlavní horda, která ho spavnuje tady, Horde of the Spore. A tahle horda, no, vy tam máte pak menší popisek, ale on je v angličtině, takže se budete muset číst titulky. Ale tahle horda je taková víc toxická, má méně životů a její. Jejich prasa to toho tolik nevydrží, ale mají prostě jed všude dávají a je to mnohem více toxický a the horde of the spore are perhaps what antithesize our overworld the most. They are chaotic, noxious and without reason. No, don't go that way. To prase, který se tam mohli vidět a skočilo na tu lišku a odpálilo se, tak to je to Alaha Kašpar prase. Takže jo, ale nejdřív půjdeme sejmout jejich kasárny a o ne, oni mají inženýry. A to je proč říkám o ne, inženýři mají granátomet. Granátomet střílí daleko a je to velmi velké plošné poškození. Já nemám nic, čím bych je mohl zabít. Což je velká zábava. Taky umí stavět budovy. Sice jako je to docela zácný, ale pořád umí stavět budovy. A tady vidíte, že povraždili celou moji základnu a to jsem zničil pouze jednu kasárnu. Kvůli tomu, že měli ten granátomet. Takže tohle bude zábava. No, každopádně, jo, nejspíš to bude doopravdová zábava, protože já mám rád nějakou menší výzvu a že to prostě není mega easy. Hrajeme mimochodem na druhé největší obtížnosti, na tu největší jsem si zrovna netroufnul, protože tohle je moje první celý prohra.
hraní hry, takže jo, ale vzal jsem si druhou největší, protože jsem rád, když se v youtubeři většinou dá těžší obtížnosti, aby to byla větší zábava, takže nebudu pokrytec a nebudu si sám dávat malou, zatímco ostatním říkají, ať si dají větší, takže jo, nebo neříkám, ale jsem rád, když si dají větší. Tak, tohle inženýr je dole a přežil, zábava, ale tady máme víc těla těch věží, ty jsou takový okromý, ale ty jednoduše sejmeme. Horší jsou ty kasany, protože ty dávají ty granátometníky. Tamhle přímo jeden, přímo nad náma, pálí pro nás granáty. Jak můžete vidět, ale já s tím můžu udělat velký prdělis, protože je prostě moc vysoko, ale kdybych měl ty plenky golemy, tak to nemám nadešel. Jo, mám smůlu. Tohle jsou velmi otravní, naštěstí je to hordový sport, takže to nevydrží tak moc, ale já už jsem ztratil zase všechny svoje golemy, takže jdu pro více. Jo, tyhle golemové jsou sice dobrý, ale v jiných situacích a kostlivci jsou vážně na tuhle hordu a něco lepší. Potřebujeme něco, co prostě sejme tam ty prasata předtím, než vyvraždí celou moji armádu. Všichni umřeli, jsem myslel, že dostanu aspoň jednoho, ale asi nic. No nevadím, tak potřebujeme víc ještě těle těch doktorů a doufám, že si to zatím užíváte. Náš první útok na portál a musím říct, zatím je to docela zábava, docela výzva a i ten předchozí útok na ten tutoriálový portál, kde jsme dostávali kostlice a tak, což v minulém díle, pokud vás to zajímá, rozhodně doporučuju, byla to velká zábava. Omlouvám se. Mě to opravdu hodně bavilo a jako opravdu hodně jsem to ocenil, že jo? Ale víc inženýrů naštěstí trefili most, teďka trefili naši armádu, no tak to moc velký štěstí není, ale tady jsme od nich moc daleko, takže jo, moje síly se rozdělily, to nikdy není dobrý, tak jdu na ten Nether Spreader. Okej, žádný golem nespadl dolů, to by bylo velmi nemilé, emilé a vůbec bych to neocenil. Okej, Nether Spreader dole. A teďka golemové, jděte na tuhle věž, protože ta po nás střílí. Tak tady máme dalšího inženýra, problém je, že nemám žádnýho speciální peta, mám pouze koně, takže za ním nemůžu skočit a nebo ho nemůžu odstřelit, protože je moc daleko. To je prostě zábava veliká, jsme ztratili přes polovinu našich sil, což je velmi skvělý, ale naštěstí jsme zničili tenhle nedospretr a ty po sobě nechávají tuhle půdu, na který můžeme to opravdu stavět. Takže to je velmi dobrý, já si tady vezmu golemy, utočte na tohle, získám nějaký zlato, to se vždycky hodí, most na druhou stranu a... O ne, on jde nahoru, on schoval toho inženýra kvůli těmhle těm hloupým stromečkům, který tady si vysadili. Ach, ale Horde of the Spore se soustředí docela hodně na svoje obrany, občas mají i zdi, ale to si nejsem jistý jak na týhle obtížnosti, jsem si jistý, že mají na nejvyšší obtížnosti, ale nejsem si jistý na týhle. Ale pouze na největších základnách, ale jejich hlavní opevnění jsou tyhle ostrovy a je který čím dáš víc nahoru. A tahle horda, prostě, některý lidi se si prostě stěžují, ale pro mě to přidává, že to není všechno jedna placka. Každá horda je doopravdy jiná, proti každý hordě musíte bojovat doopravdy jinak. Každá horda má svoje silné stránky, svoje slabé stránky. Teda až teda na Horde of the Bastion, který mají pouze silné stránky. Ale hej, za to je sakra zábava proti ním bojovat, nebo... Aspoň to říkal můj kamarád, který hrál. Jo, mimochodem, pokud přemýšlíte, že byste si třeba koupili tuhle hru, tak... Takže, no, mluvím k nikomu, protože já moc neosleduju moc velkou audienci. Ale i tak jsem rád za všechny, co se na mě dívají, protože já jsem nezaložil tenhle kanál, abych byl slavný, abych dělal něco jiného. Ale já jsem založil tenhle kanál, abych dělal věci, které mě doopravdy baví. A abych aspoň trochu... Okay. A tady máme druhou kasárnu, takže na tu severném, ale už nemáme skoro žádný vojáky, takže zábava, nebo golemy. Ale abych udělal něco, co mě bude naplňovat štěstím, abych udělal videa, na který bych se sám díval, nějaké kvality, na který se aspoň někdo podívá. A pro ty všechny, co mi dali odběr, pro ty všechny, co se dívají na moje videa, pro ty všechny, co dávají lajky, pro ty všechny prostě, který se jenom podívají, který mají odběr, který komentují, tak to opravdu hodně oceňuju. A chci, abyste věděli, že prostě. Jsem rád, že se díváte na moje videa a doufám, že si je užíváte stejně jako já si užívám výrobu těch videí a tohle je zatím jako obrovská zábava. A tuhle hru bych vám doporučil. Sice na začátku, když vydali, měla docela hodně problémů, jakože byla repetitivní nebo tak, ale teďka ne, protože oni přidali hromadu nových věcí, které to spravují a ještě přidali nový budovy, které ty hordy odendají a více strategií vyšlo a je to opravdu velká zábava. A tuhle hru, sice jsem jí nehrál možná tak dlouho, jak si některý představil, ale hrál jsem ji už přes 5 hodin, jo.
protože jsem předtím testoval asi 20 jiných softwarů, který natáčí obrazovku a to je kvůli tomu, že tam mám nahoře ten watermark a to je kvůli tomu, že vlastně potom, co jsem si koupil počítač a tuhle hru, což úplně taky stojí 1000 a počítač za 10 000, tak nemám teďka peníze na to, abych si koupil celý natáčecí software za další 1000, takže jo. Je to takový blbý, ale musíme se s tím vypořádat. Ale já si ho pak koupím, protože je na omezenou dobu a kurník shopping, už jsem ztratil všechny svoje vojáky, takže budu si muset koupit nový kurník a já zachráním tyhle doktory, protože ty nic nedělají a jsou dražší. Stojí železo, který mě těší získat. omlouvám se. Pořád jsem trochu nakřápej, je mi už mnohem lépe. A kašlu docela málo, ale pořád jsem jako trochu takovej, nakřáplej. Ale teďka potřebujeme víc kamenných golemů, kteří jsou dobrý proti budovám, nejsou dobrý proti ostatním prasatům, ty dřeviny jsou dobrý proti ostatním prasatům, ale nejsou dobrý proti budovám. A ty modro-černý, který tam dole vidíte, grindstone, tak ty jsou nablízko dobrý proti prasatům a ucházejí ceny proti budovám, ale jsou prostě drahý, takže teďka nepoužívám. Tak, do kasáren a já se teďka pokusím, oh come on, kde je ten inženýr jeden nechtěný. Prasa toho vážně o ně chtějí, protože dělá tady nejvíc práce momentálně, ale pro mě nechtěný ho, ne, máme druhého inženýra, to jsem vůbec nelíbí a ne, no. A ne, no, celá skoro moje armáda je mrtá, tak kvůli těm těm inženýrům, který tady inženýrujou můj pád. Tak, parej inženýre, tak, no tak, jdou s tebou, nádhera. Ale pořád to není, ok, mám pouze doktory, takže zpátky k mám spadným, už skoro jsme zničili tu kasárnu a pak půjdem rovnou na portál, takže vážně nemám síle na to, abych sejmul ještě víc věcí tady a všech těch věcí s těmi inženýrami. To budu mít, až budu mít kostlivce, který s mimochodem, pokud si chcete odemknout mobil, tak můžete jít do vesnice, ale pak je otravný je brát jako z různých vesnic, kde můžete udělat fast travel zpátky na základny a můžete jich docela hodně ztratit, takže to, co já dělám, že první základnu, nejspíš jako tuhle hordu spor, udělám s golemama, který mám, a pak potom, co zničí za svůj první portál hned po tutoriálu, tak se zaútočí na různý moby. A vlastně pak, když je osvobodíte, tak získáte schopnost je spolnout, takže a moji golemové, pojďte do toho a ne, nemám klíč, to jsem si stresný, ale nemám klíč. A ne, nemám a fajn, zničili jsme kasárny konečně do portálu. Omlouvám se, tady sejmu několik inženýrů. To je moje armáda, právě, no polovina mi armády právě inžela, ale super, už dáváme rány portálu, to je hlavní. Už do něj mlátíme, už do něj třískáme, jakmile sejmeme, vyhrajeme, zničíme tuhle základnu. Tak i zatím, jako zatím je to normální hra, ale později mě napadlo, že bych si mohl dát limit životu. Bohužel nejdou v téhle hře kopírovat světy, nebo nadsafovat, co by bylo super, protože bych mohl udělat seriček, když umřu při dobíjení základny, tak to můžu resetovat a dát ji znovu, ale to bohužel tady úplně nejde, takže jo. Ale můžu udělat sérii, kde si dám určitý počet životů, kolikrát můžu umřít a pokud umřu jako víckrát, tak bohužel budu muset vymazat svět a začít odznova. Což mi přijde, že by bylo hodně zajímavý. Ale jo, nejspíš pohořím ty poslední hordy. Ale ztratili jsme jednoho doktora, takže tak mám sem dal jedno víc, ale to nevadí. Doktorů není nikdy dost, teda pokud máte jenom doktory, tak je to poněkud špatné, protože už se zabijí rozhodně, ale taky nic nezničíte, takže jo. Tak, dokázali jsme udělat docela dobrý poškození, skoro 20%, takže zpátky na portál, oni se musí dostat k téhle fialové části toho portálu, což je ten portál samotný. A jo, asi je nejdřív budu dávat dopředu k tomu schodišti a pak je dám takhle ze strany, protože takhle ze strany to úplně nejlépe nejde. Tak come on, pojďte do toho golemové útok, ale no tak doktoři, vy máte doktorovat tamhle a ne tady, tady nic není. Ok, ne, inženýre, parej, žádný granáty, tady nebudeš mít žádný granátom, je to, o ne. Bum, pryč s tebou. Tak ještě páni, jo, tahle horda je taková, že používá nádory a různý jet a nechodní věci na to, aby vás zabíjelo. A kurník shopping, už mám zase pouze 6 golemů. Ok, 5 golemů, ztratil jsem ještě svoje doktory, tady další inženýr vystřel granátom, ok, jop, takže odznova, hele, mám klíč. Nice. Aspoň máme klíč.
chudák dostal granátem do obličeje, když zdrhal. A bylo nešťastný, tak jsem zachránil pouze jednoho golema. Jak nešťastné, aspoň že tady máme tenhle nedespreter, který jsme zničili. Takže můžu chodit pouze sem a nemusím chodit úplně dolů a mimo základnu. Tak, tady víc doktorů, zničit tohle, aby náhodou nepřišlo alá kašpar prase a nezničilo mi to celý. Teďka tyhle ty golemy. Kurník. Tak a teďka zničit ten portál. A nebo ne, já tam to nechám, ten spamner. Tak, teďka nedespet už praštil dolů a na portál s ním. A tak, rychle přeskočím tohle, půjdu zepředu, aby jsme tam přišli mnohem rychleji. A vidíte, najednou to jde mnohem lépe a máme tady i ty doktory. Kurník. Tak, takhle to správně má být. Protože ta část, do které budou všichni utočit, je ta fialová část, což je ten portál samotný, což je správně. Budou utočit do podstavy pouze. Takže jo, a zatím to jde docela dobře, zatím se to vydařuje, teda moji doktoři. Jeden z mých doktorů právě umřel, zábava. Ola na inženýr, parej ty inženýre. Sice v tým v TF2 seš mega dobrý, ale i v týhle že seš mega dobrý. Bohužel seš proti mně, takže na skleranou. Okej, jsem tady, o ne, další inženýr přišel. Ach jo, no tak to je všechno pro moje síly. Hloupí inženýři, ale už jsme skoro zničili portál, už mají jenom 18%, takže ještě jeden útok. Zvládneme to a pak si vyzvednu truhu. Už 16 minut natáčíme, ale i když je to takovýhle, tak mě to hodně baví. I když děláme tyhle útoky, ale později, jakmile si odemknu kostlivce a tak, to bude ještě zajímavější, protože budeme dělat různé strategie a jakmile půjdeme na pozdější základny, tak budete v různých situacích, který vás donutí změnit strategii a tak, což je nejlepší. Čím dál jdete v téhle hře, tím větší je to zábava. Ze začátku je to zábava, ale na konci je to opravdu velká zábava. Čím dál jdete, tím větší zábava to je. Takže jo. Tak, více golemů, více útoků, čím složitější ty základny jsou, čím více musíte měnit svoji strategii, čím více musíte přizpůsobovat, tím větší zábava to je. kurník shopping. Ale už skoro končíme tuhle základnu, pojďte, už ji skoro máme a yes. Ne, tak už jsme se mohli nádhera. Nikdo, nechte můj doktory na pokoji, žádný váleční zločiny tady. 1%, 2% a yes! Užijte si explodující portál. Tohle je nádhera vidět. No uvědomil jsi moc pozdě, že to asi není dobrý. Kacen. A to, co jste právě spatřili, byl vůdce týhle hordy požírač. A pokud byste neviděli The Devourer, no, další kacena. The pigman's hunger grows with the approaching dark. Be prepared for anything when the sun sets. Oh, nádhera. No každopádně jo, pokud byste nevěděli, že tam ten vůdce má Lego set, tak ho má a rozhodně doporučuju, protože je super. Já sám se ho koupil. No, každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů proč, abych to když tak mohl zlepšit nebo pozměnit, pokud možno. A pokud si myslím, že to sám pozměním, no teda zlepším. Každopádně jo, doufám, že se vám video zalíbilo a že jste si to užili. A pokud jste si to užili a nemáte u mě odběr, tak bych ocenil, kdybyste mi ho dali. Každopádně jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak, ahoj, já se tady
dám refund všech dalších kolemů a jo, uvidíme se dáš, Vira. Tak, ahoj.